Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 52, 58, 42, 44, 34, 53, 22, 29, 20, 78, 51, 11, 72, 41, 18, 57, 1, 59, 17 a číslo 9. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 0, 2, 2, 1, 7 a 4. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.